Zazí, přátelé, máme dilema. Co to je medvěd? A jo, vlastně už to natáčí. Paloma říká. Medvěd. Pavel si myslí, že medvěd, že to je špatně, že to je tlustý. Zarostlý. A že nechce vousatý. Zarostlá, vousatá, tlustá věc. A Jiřík říká, že ne. A ne, ne, ne. Tady v Portugalsku si myslím, že medvědi jsou všichni, protože vousatý jsou všichni. A já tvrdím, že dentální nit doma jednu mám. A kam bys jako tu dentální nit jako chtěla strkat? Já chci nějaký mladý maso. Voholený, vyholený. A hlavně vyhulený. No, no to už tady dneska po návštěvě Palomy jsou všichni. Tady už nenajdeš nic. A když jste řekli, že sobota je volná zábava. Tady bys nenašel nic, to nebylo vyhuleno. To tady je dát. Ano, ano.